Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u Robloxu s Vendou. Čus. A mám tady opět paintball. Ano. Absolutně mi to nejde, ale absolutně. Být ne. Jinak, jaká jsi barva? Já jsem bohužel proti tobě zase. A jak to víš? No, koukal jsem se. O, škoda. Je to pěkně na prd. A jdu tě zabít. Já už to nehraju. Ne. Teďka jsme se točili k Vendovi a absolutně mi to tam nešlo. Fakt jako brutálně. Že jsem se pomalu ani netrefila. A tak to vůbec nevadí. Ahoj. Vidíte to sami, jo? Fakt bídne. Tak aspoň můžeš mít díl, ve kterém jsem prostě lepší jak ty. A chceš mě nasrat? Jo. Posarta. Já chtěla mít hezkou, klidnou hru. Potí se mi záda pěk často. Z čeho? No, to je mě strašný vedro, jak to hrajem teďka. Jako jo. Fakt brutální. Jasně, takže takový ty nervíčky. Ne, je mi vedro. Je. A prostě je pěkně napad. Ale... Ale aspoň jsem se trefila, jo. Jednou. A no, prostě mi to nejde jednoduše. A byl jsem všetně, jsme měli hru všichni proti všem. Já jsem ráda, že jsme sice v týmech, ale furt jsme proti Vendovi, což je na prd. A už je začíná bolet malíček, jak furt mačkám shift. Asi je... moje situace. Jako je pravda, že mě vždycky z týhletí hry baví, ta bolí spíš ruka, teda jako ta na myši. Na myši to ne, mě vždycky bolí malíček, jak musím... jak to, jak držím jakoby ten shift, abych běhala. Běhala, jo. To je rychlost důchodce, ale... To je pravda. Jako aspoň něco, že jo. A už mě jako, fakt je to už nepříjemný. A navíc neumím se ani trefit. Ale tak to vůbec nevadí, prostě budeš takový taky ten pohodovej díl budeš mít zase. Budeš mít takový, tenhle ten týden budeš mít takovej pohodovej. No super. Chtěl jsi říct pěkně na ovno. Zase jako ne, ale dobře. No, co si budem trošku. Není to takový jako napál, takový to jako úplně, že se jako tady předháníme, jako chápeme se. Jo. Není to prostě, ono. Navíc jsou tady teda nový zbraně, nebo jakoby skiny na ně, ale jsou mega, mega, mega drahý. To teda. Takže Avenda umřel dobrý. Takže jaký bohužel dobrý? Si, bohužel na ně jako nemáme. Takže pokusíme se na ně hezky šetřit během toho, co vždycky jako točíme, ale bude to hodně, hodně pomalu. Já hlavně jako nechápu, proč jako to dávají za fakt tak vysoký ceny, jo, protože přece jenom, jako, ten paintball fakt hrajeme už dlouho spolu a ani jednou jsme nenašetřili furt milion, takže... No, jasný. Mě to přijde fakt jako až přehnaný. Přehnaný, no, jasný. Jinak, Makino, vážně, prej, že tobě to nejde dneska, jo? Hlavně, že máš přes 20 kg a máš víc jak já. To je náhoda, prosím tě, to byl omyl a pokus a omyl. Jo, jo, jo. A ne? Ne. Hmm, zas tak jistá bych si tím nebyla. Já, jo. Navzájem jsme se zabili? Jo. Krása, krása. A už mě fakt bolí malíček. No. Jinak, lidi, kdyby vás něco napadlo, vlastně my jsme si minule tady dávali nějakou challenge, viď, teďka si vzpomínám. Jo. Ježišmarja, ono to ještě z druhé strany. tak tentokrát si dávat nebudem. Proč ne? To za prvý, protože absolutně nevím, co bychom si dali. Můžete lidi napsat do komentářů, o co bychom si měli dát soutěž smachy. Něco jednoduchýho. Ne. Máš, že takhle chodíš dozadu na srabácky? Jo. Aspoň si chcípnu. Už jsem mrtvej, neboj. Já vím, umřel jsi přede mnou. Aha. Klekl jsem si před tebou na kolena. Ano. A líbilo se ti to. To zase ne, ale dobře. Myslím, že jo. Hej. No. Najednou jak se jí to líbí, co? Sakra. Level 56. Teďka jsem čekala, že mě jako pochválíš třeba.
A ne, to no nečekej. Jako nic. Nic takovýho maky nečekej. Hej. Jo, Vendo, nechci nic říkat, ale už jsi třetí. Já to vím. Ty mi chceš jenom naštvat, viď? Jo. Mně to jasný. Hehe. Vidíte, ale nejde mi to. Hej, jak jsi mě mohl zabít? Ze zadu. Vždyť jsi umřel. Vždyť tam ležel jak to. Vyvržený horvaň. Jo. Tak je trošku jako rozpláclej, nebo taková mrtvolka, která se už rozkládá. Ne, ona mě zabila, co byla holka, co byla za tebou, zase najednou, víš. Tak zase musíme doběhnout ten kopec, že jo? Ano. Asi mi z toho chce krkat. Krkat? No a ještě se tím obět, že jo? Makanda bude krkat na videu. Tak pusto ven, Maky. A dobrý. Škoda, ty jsi mi zničila sentrinu. Jo. Do... Co pak? Na to, že byla minulá hra taková jako pohodová, že mě to bavilo, ne, že... No, vlastně jsem tam nenadávala, tak teď už to začíná být trošku horší. Ale furt to není až tak úplně hrozný, bych řekla. Já už máš náladu nadávat? Maky, no můžeš mi říct, proč mě musíš vždycky zabít zezadu? Protože zezadu se ti to líbí. Ne. Myslela jsem to zabití, jo, kdyby náhodou. Kdyby se tam našli někteří, co by to začali komentovat. Jinak lidi, já teďka jsem si vzpomněla, co se týče komentářů. Točili jsme Fashion Famous a řekla jsem tam něco o hnědých očích. Berte to s tím, že není to na všechny, co mají prostě hnědý oči, takže je to hnus. Tak jsem to nemyslela. Ale prostě prostě, no, já nevím, jak bych tam vysvětlila, aby se to nebrali špatně, jo. Možná to asi ani nejde. Právě jsem to chtěla říct, že to možná ani nejde. Takže, jako nemyslete to špatně. Prostě někomu se třeba nelíbí blondýnky, tak někomu se nelíbí hnědovoký. Chápeme se? Někomu se třeba taky nelíbí mimozemštění a stejně s nima musí žít. Ne? Co? Ne? Teďka jsem nepochopila celou frázi, co jsi řekl. Nic. No, ale jakože prostě tak, někomu se nelíbí třeba modrá barva, jo? Ale neberte to hned špatně, že to je úplně něco jako úplně trest smrti, jo? Trest smrti? No, trošku mi to tak přišlo z těch komentářů. A jako jo, no, trošku to tam takový vyhrocený bylo. No, takže tak. A zase musím běhat jak ta pipča nahoru. Makino! Vašku! Ne, to jsem neměla říkat jako ty? Ne. Škoda. Bylo to zvláštní, jak jsi to jako řekla. Ale ty jsi to řekl, tak jsem to zopakovala. Ne! Je zmetku jeden. Jo, jo. Nebo já si tě podám. Dobře. Hezky k večeři. Dobře. Takhle. To jako bylo ono? Jo, to byla večeře. Tak pěkně teda trapný. Nic moc. A víš proč k večeři tečko? Protože tady papám ještě u toho kešu. Já tady mám jenom poděbratku. Nevadím. Já si počkám jako na večeři. Ach jo. Tak kde tě můžu zase Maky zabít? Akorát jsi šel okolo mě. Proč mě nezabila ty? No já jsem tam zabíjela Turetu. Oh, takhle. Víš, že ty jsi tam hezky okolo ní jako prošel, ale bohužel moje střela tě nezasáhla. Ty jsi mě jako se nade mnou smilovala. Ne. Ne? Ne, já tam chci zabít tu hnusnou holku a tu její Turetu, že už mi tam začíná štvát pěkně. Sakra. Ale jako takhle, chci říct, že už jsem jako rád, že jsem nad tebou. Jo, tak super. Aspoň jsem ti udělala radost. Proč jsem se ti udělala radost, co? Ty jsi čekal jinou reakci, viď? Jo. Ne, já jsem ráda, že ti to dneska jde.
Lidi už to není to, co to bejvávalo. Makina už se nenašlává. Musíme ji nějak vyhecovat. Jak? Nevím. Když nebudeš první, seš bez večeře. Nevadí. No, víte to? Jaký to nevadí, to je to nejhorší. Třeba ještě zubnu. Ne, to nehrozí. Třeba jo. A. Budu jenom na vodě. Dobře. Ne? Můžeš, jestli chceš. Do téhle tý hry by fakt měli přidat něco, co bude jakože rychlejší chůze. No, bylo by to lepší. Tohle no, pomalý zase... už mě strašně začíná štvát. Co si budem? To oni zase potom by jako lidi tady běhali jak magoři. Ne, jenom jakoby o trochu rychlejší, protože ten shift to je skoro k nepoznání. Od toho normálního. Je no. Ty vždycky zabije Venda a potom najednou prostě už jako zase musíš běžet, viď? No, pak už zase musím běžet a je to fakt otravný. Otravný. Naprosto chápu. Šla bych ven. Ven? Mm. Proč? Je mi vedro. Vykoupat se do bazénu, viď? Cože? Vykoupat se do bazénu. Třeba. To by bylo taky dobrý. Nebo napustit si vanu studenou. Tak můžeš? Asi jo. No vidíte, i takovýhle věci tady řešíme. Jo. Bída. Když je ten pohodový díl zase. No přesně. Pohodka, jahodka. Ne? Ne. Akorát jsem po tobě vystřelila, ale nestihla jsem to. Tam vidím, jak tam jde nějaká grupa lidí, tyjo. Jo, a líbí se ti? No ne, zabijí mě, víš. Dobrý, celkem jsem je vyzabíjel. Za to jsem rád. Jo? Jo. Maky, kde tě mám? Prdeli. Až tak? Jo. Tohle bude takový jako nudný díl, bych řekla, ale vám to určitě nevadí. Přesně. Já bych šla tak spát. Lidi, můžete napsat taky do komentářů, jestli jste teďko posledních pár dnů takový jako znuděný. Jo, napište. Nebo jako co třeba děláte jako doma, že jo? No třeba, co děláte doma? Krom úkolů samozřejmě, jo? To tam psát nemusíte. No a co si budem, co tak jako vidím jako všude možně, tak... Moc už jako ty učitelé ty úkoly nedávají, moc že jo? Moc se nedávají, no. Už jim došli. Já bych se nedivila. Takže jako... Ono jako fakt není co dělat potom, no. To je pravda. Co si budem? Nicméně i tak jsem rád, že já žádné úkoly nemám. Chtěla jsem tyho teďka zrušit tu retu, ale bohužel byla rychlejší než já. To je dobře. Ale nebylo tvoje. Sakra. Takže nevadí. To dobře není. Už jsem čtvrtá. Vidíte, nejde mi to. Že kolik vás tam zase jde? Pár. Asi pět. Makino. Ona tě zabila? Jo. Ale ty jsi ji zrušil. Tak to je hlavní. Aspoň, že tak. Aspoň něco, viď? Aha. Další kill. To já bych normálně dal skoro stováka, ale nakonec to nestíhám. Nevadí. To je tragédie. Až tak, prosím tě, buď rád, že máš aspoň něco. Ne. Tragédie to je. Mám 93 killů. Pudinko. Makin, neníč by to, nech se zabít. Nech se zabít, Makino. Ne. Vidíte to, jaká na mě Maky? Hrozné. Ó, oh, zase pizza mě zabila. Zase pizza. Je mi lidi strašně vedro, asi se půjdu fakt projít. Nevadí, byla jsem třetí. Ale tady to ukončíme. Doufám, že se vám to líbilo, bylo taky jako klidnější než normálně.
Takže snad to bylo dobrý a napište nám teda do komentáře, co děláte v těchto těch dnech a mějte se krásně a čus. Čus.